Am fac paras, Nicola? Da. Trocum. Hai tu mărăi lucru. Da, place. No, no, no. Poți? Zatlač! To je čo, Bobby, jo? Ty vole, to si nějak... Já si říkám, že jsem přibral, vole. Kde je zbytek, vole? Ty vole, to je špatný, vole. To je úlež, vole. To tady chce, to je mohomně, jo. To trváš jak ty trenky, vole, ten bude s tom omjakonu. To budem to vyhodit.